Chtěli jste někdy být jako Van Helsing a lovit různé potvory, vlkodlaky a takhle? V téhle hře nyní můžete. Dámy a pánové, já jsem Shotgun.cz a vítám vás u hry Hunt Showdown. V této hře jste lovec a lovíte příšery a ostatní hráče. Takže myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Vysvětlíme si, jak to tady všechno funguje a různé takovýhle základy a... Jo, snad i něco tady v téhle hře udělám, takže... Začneme normálně tradičním rekrutováním si našeho lovce, naší postavy, protože, jak jsem říkal ve faktech na tuto hru, ve hře máte pouze jeden život a jakmile zemřete, vaše postava se smaže a musíte si koupit novou. Takže jo, máme tady různé postavy, jo, různé lovce, takže si tady můžeme pronajmout za nějakou tu měnu, máme 666 penízků, nic jsem neutrácel, ano, opravdu mám tolik. A ti mají různé abilitky, různý počet životů, různé zbraně, které jim můžete aj dokupovat a měnit. No a my si tady někoho vybereme, někoho si vybereme. Tady máme životy, ty červený. A co má tady ten George Pitt má aj nějakou abilitu, má nějaký trait. Ten má co? Rychlejc se mu obnovuje stamina, nebo dřív se mu obnovuje stamina. A co je toto? Dynamit, dobře, tak to je prostě... Granát, dynamit, nůž, je nůž, no, má tady někdo něco lepšího. Tady má lampu, tenhle má fuses, to nevím co je, jo, to je fléra. Dobrý, to je flérka, tady tohle je taky na vyléčení, to vám vyléčí celé životy, ale jenom jednou. Tohle vám evidentně vyléčí staminu, pak tady máme Nagant se silencerem. Neboli s tlumičem, to nevím, jak moc to je, jako v té době teda tlumilo. A pak tady máme nějaký pušky. A ten stojí 101. Já bych možná začal s tím nejlevnějším, jelikož jsem tu hru ještě nehrál. Ale já si chci vzít novýho... Jo, aha, to mi takhle obnoví a můžu si vybrat někoho novýho. No tak stejně tam nebyli nějací dobří, ale co má tenhle? Aha, tenhle může nést aj o předmět navíc, to je fajn, co má tenhle? Méně staminy, no tak ten je v pohodě, ten je fajn, méně staminy, když běží. A cože, může si vzít zbraň do dvou ruk do jedné ruky? Jako, ne, jakože může mít, aha, tak ten je dobrý. Má granát, má lampu, což je celkem jako blbý, protože... Nemůžu zabíjet potichu zombíky. Ale tenhle se mi líbí, protože má mačetu a má first aid a... Která... tak tenhle vypadá celkem v pohodě, toho si vezmeme. Pana Billa Blacka. A pana Billa Blacka si můžeme aj různě vylepšit. Tady si do něj můžeme, pokud si něco koupíme v obchodě, tak mu to můžeme vybavit. Ale já si asi nic kupovat nebudu. Šetříme penízky. Je to přece jenom náš první lov. Uvidíme, jak nám to vůbec půjde. Takže pane Bile Blacku, ty jména jsou náhodný, že ano, samozřejmě. Můžeme ho i upgradeovat, jakmile s ním máme něco nahranýho, jo, takhle ho vylepšovat nemůžu, bohužel, protože jsem s ním ještě nic nevyhrál. A pak může mít i nějaký traity. A to je všechno, co tak potřebujete vědět. Tohle je váš normální profil. A tohle nevím, co je. To je evidentně manuál. Ano. To je prostě, to jsou asi videa a takhle. No nic, my jdeme rovnou na hru. Jdeme na hru a teď hlavní náplň celé hry. Máte mapu, máte nějaký objektiv. Tady tenhle objektiv je, že musíme zabít pavouka, anebo pana Butchera. Butcher, Butcher, nevím teď, jak se to čte. Je to prostě řezník, jo, který ho musíte střílet do těla a ne do hlavy. Takže teď si můžeme vybrat, jestli půjdeme ve dne na pavouka, nebo ve dne na pana řezníka, radši vezmu toho řezníka a uvidíme, jak nám to půjde. Mělo by nám to najít nějaký tým. Matrix 060, aha. Dobrá Matrixy, snad to s tebou nějak půjde. Oba dva jsme levli 0, tak jsem zvědavý, jak to tady dáme. Můžete tu hru hrát i solo, anebo s kamarádem, samozřejmě. Tahle hra je orientovaná pro to, abyste to hráli s někým, protože když to hrajete sami, je to vážně náročné a pan Matrix evidentně nevypadá, že by se mu nějak jako chtělo dávat ready
Dámy a pánové, takhle vypadá hra. V noci! Opravdu je to jiná jízda, je to jiný horor. OK. Tohle je celkem děsivý. No v pohodě, bráško, v pohodě. Kam máme jít? Na 345, dobrá tedy. Dobrá. Snad to nějak půjde. A snad se tam nějak prolagujeme, prosekáme. V noci by to mělo jet víc plynule. Nicméně lag... Fuj, tyjo, jsem se lekl. Nicméně lagy tady budou pořádně. Pořád. Tak, musíme jít furt rovně. Přímo přede mnou by to mělo být. Dobrá tedy. Tak snad to nějak půjde. Hraju tyjo jenom s plus sluchátkem. Aha. Connection error. Vadí to moc? Vadí to hodně? Evidentně můžu hrát dál. To taky občas naběhne, že jo? Je to přece jenom uzavřená alfa. Na to vážně zvonit nebudu. Nechceme přece jenom nalákat na sebe pozornost. A už asi vidím ten problém s tím connection errorem. Wow. Wow. Takže já se celou dobu snažím napojit do hry, ale pak mi to stejně nejde. Leave mission. Jo, takže tohle se stane, když prostě opustíte hru. Přesně tak, nic se nestane. Jdeme na to. Druhý pokus. Doufejme, že ještě s méně lagy a ještě více úspěšný než kdy dříve. Kde je můj udatný spoluhráč, kterého vůbec nevidím? Který pravděpodobně ještě není ani připojený. Tak vypadá. A co mám za itemy vůbec? Get ready, ale já tady nemám spoluhráče. Halo, hro, můj spoluhráč se na to vykašlal. OK, no, dík brácho, no. Mě v tu tady nechal samotnýho, fakt. Takže pravděpodobně přijdu o dalšího huntera. No, tohle nevypadá dobře. Co si budeme namlouvat, tohle nevypadá dobře. Naštěstí kluje hnedka tady, kousíček. Takže tam zkusíme nějak doběhnout. S tím, že se trošičku jednak laguju. A jednak FPS padají. Naštěstí to není tak hrozný. Hala, už je tady. Už je tady. Hey man. Měl by mě slyšet, protože mám push to talk, ale nevím. Asi nebude hrát, co? Halo, pane? Budete hrát? Ne, asi ne. Je to fešný muž, ale... Oh. Nestřílel bych, jednak je noc, takže vidíte záblesky z těch zbraní celkem dobře. A jednak slyšíte, kde jsou nepřátelé. Problém je v tom, že já mám takový FPS záseky, že mi to stejně nějak moc nepomůže. Ale i tak doufám, že si tohle video užijete. Aha, neumřel? Já si myslel, že umře na jednu ránu. Ku podivu, ale ne. Ku podivu na jednu ránu nezemře, bohužel. Tak, kde je můj přítel? Furt stojí na místě. Vidíte? Ta hra není ještě zcela dodělaná. Můžete to vidět přímo na mém kamarádovi, na mém herním příteli. Ale když se podíváte takhle proti tomu světlu, tak vidíte, jak ta hra vypadá nádherně. I když prostě má tyhle ty FPS problémy, což prostě vidíte, jo. Co kdybych prostě počkal? Než někdo najde tu clue a šel bych si počkat k nějakému dostavníku a pak si to akorát vyzvednul, tu odměnu. To nezní vůbec, ale vůbec špatně. A ta clue je hnedka tady. To by byla škoda toho nevyužít. Když tu clue mám hnedka tady u zadku, jak vidíte, přes to sklo je přímo tamhle. Jak to, že vidím okolo sebe krev, když stejně mám plný životy? Hro? Jako snažíš se mi něco říct? Snažíš se mi říct, že jako umřu? Nějakou bolestivou smrtí? Nebo co jako? Tak. Už jsem tady, tuky tuk. Každopádně nevím, jak se mám dostat
dostat dovnitř. Tak. Zvuky jsou poměrně na hlas. A kašu na to, půjdu pěšky normálně, pěšo. Tam máme nějakého zomboně. A to je všechno. Můžu tam vlíst komínem jako Santa. Ale to asi nepůjde, co? Fuj, já jsem se lekl normálně, fuj. Ty hovado. V pichtě. Nepříjemný, fakt je to... Ještě někde tady je? Evidentně. Slyším kroky. To byly moje kroky. Já tu hru mám úplně na hlas, mám sluchátka. Prejdejte si sluchátka, bude to větší zážitek. To možná bude, tyjo. Ale já z toho dostanu do té doby infarkt. Jak se mám dostat dovnitř? To jsem nevymyslel, no. Jako oknem, takhle? Larry, jdu do baráku! Huh. Ano, opravdu oknem. Je někdo uvnitř? Ty krása, ty zvuky jsou tady opravdu děsivý. Whoop. Našel jsem první clue, první nápovědu. Ale asi dostanu odstřeleno tyjo tady od někoho brzy. Musím se připravit. Připrav se, shotgune, na veliký duel s místními hráči, které vůbec nevidím. Aha, tady je. Je přímo přede mnou. Na neštěstí, já tady mám ochranu. Aha, nahoře! Dostal trefu a já jsem zemřel. Wow. Takže jo, dámy a pánové. Tohle bylo takové ukázání hry Hunt Showdown. Můj partner mě bohužel nezvedne, protože můj partner je bohužel AFK, na rozdíl od nepřátel. Mohli jsme si ukázat celkem hororový zážitek, pokud ještě nějak hru aktualizují a zlepší tomu FPSka, tak by to bylo super. Dáme Leave Mission. Cože? To není pěkný. Musím jako počkat, než jako nějak zabiju toho mého partnera. Dobrá, tak já budu čekat. Mezitím ukončím tohle video, děkuji za sledování. Ukázali jsme si poměrně dva hezky zalagované gameplaye a jeden už, který jel tak trošičku lépe, ale jako fakt, když to hrajete s těmi sluchátky, tak jako je to pořádný zážitek. Každopádně tohle je všechno ode mě. Zatím si mějte hezky a ahoj!